Takže zdravím všechny, dneska budeme pokračovat s dalším dílem a jako další na řadě tak je anglerfiška. Máme několik možností, zase spousty map, kde můžeme anglerfišku najít, ochočit a jedna z variant a asi ta nejjednodušší tak je na aberration. Možná to někteří neznáte, ale prostě aberration na ochočení anglerfišek je prostě topovka. Stačí si najít vlastně řeku, nějaký takovýhle jezírko a vlastně v tom máte možnost si anglerfišku ochočit, aniž byste se museli nějak namočit nebo mít skubu nebo ochočovat jenom kuší, ale můžete ochočovat samozřejmě longnecku. Tak, jak můžete vidět, tak už tady nějaký anglerfišky máme, tamhle teda ještě karkino, s tím si poradíme a pak už nám nebrání nic, aby jsme mohli začít ochočovat. Já si teda nabiju pušku. Tak, necháme si, ať karkino dojde až k nám. S tím je to trošku nebezpečný, aby vás nevzal, tak musíte jakoby pod něj a potom už je vlastně jednoduchý ho zežrat. Tak, my můžeme začít s ochočováním. Můžeme se podívat, co to tady máme za levlíky. 28, 68. Je to jenom na ukázku, tak vezmu ten menší levlík, ale vidíte, že tady to bude opravdu úplně v pohodě fungovat. A můžeme zase za ní, jsou tady obě dvě. Tak, už nám krásně usnula a teď už vlastně jenom počkáme, až vyhladoví, je to ta 68. Ještě bych mohl pokračovat s tou druhou, ale je důležitý u těch anglerfišek bait, protože jim docela utíká torpor, můžete si všimnout, že vlastně jde jim docela rychle dolů. A na to právě se nám hodí hned ten biotoxin, který tady máme vlastně z té meduzy, kterou jsme si tam nahoře vlastně zabili tím megalem. To je vždycky výhoda, že nepotřebujete s sebou narkotika, samozřejmě, když je budete mít, tak proč ne, ale dá se vlastně říct, že tady v těch jezírkách si to uspíte longnekou, můžete použít šokovky, to, ten timing by byl ještě rychlejší a samozřejmě hned tady si můžete sehnat i biotoxin a vlastně máte úplně easy timing. Tak, tadyhle tu zvedneme a půjdeme se podívat na druhou variantu. Tak, nestihnul jsem to, když se probral, koukal jsem tady po vejrech, ale tady máme teda první naší anglerfišku. Mohli jste si všimnout, když předtím ležela, že vlastně byla taková skleslá, prostě spinkala a jakmile ji ochočíte, tak se takhle krásně rozsvítí. Je to taková malinká lampička a vlastně můžete z ní můžete ji okamžitě používat, nepotřebujete na ní sedlo a můžete jít okamžitě třeba na perly, to si potom nakonec ukážeme. Takže to bychom měli takový první ukázku, první tip, teď si ukážeme ten druhý tip. Tak, jako další způsob, tak máme ochočování v hloubkách, v kejpkách, všude možně v moři třeba. Já hodně rád používám třeba tadyhle do těch vod, tak je určitě dobrý použít kucošku Bacillosaura, protože tady jsou meduzy, jo, máte všude, je spousty míst, kde můžete použít čistě jenom třeba basila, delfína, ale jsou místa jako tady třeba, že máte tady meduzy a to je potom docela nebezpečný, takže se potom opravdu vyplatí mít kucošku nebo toho basila, že jste schopný vlastně ty meduzy zlikvidovat. Tak, co je třeba super dino na ochočování anglerfishe, tak je Baryonyx, můžete z něj střílet.
můžete použít delfína, můžete si ochočit mantu, záleží, jaký máte level, jakýho dyna vlastně můžete použít, tak podle toho samozřejmě to využíváte. Tak já teď, že jsem hrál další dobu na krystaly z lesu, tak mám tady s sebou chobotnici na obranu, ale říkám, mohl bych sem splout i mantou, delfínem, je to úplně jedno. Princip potom, tady pod vodou už můžete ochočovat čistě jenom kuší a není vůbec špatný mít kuše dvě, jednu kuš na obyčejný šípy, abyste se mohli bránit, kdyby tady byl žralok, manta, a další kůž vlastně s uspávačkama, abyste mohli rychle přehazovat. Tak co je docela nebezpečný, tak tu anglerfišku můžete klidně zabít tou kuší, takže se to opatrně. Vidíte, že už je krvavá, opravdu bych na to nepoužíval žádnou silnou kůž, ale zase primitiv. A i tak to možná bude jen tak tak. Je to nějaká 60. Tak nikam nechvátat, aby se zvedal torpor. Tak a už ji máme uspanou, jo. Teďko zase doporučuji mít u sebe zase výhoda toho, když jdete právě s basilosaurem, s chobotnicí, s něčím, čím můžete nafarmit biotoxin, nepotřebujete zase sebou tahat narkotika, takže já to zase tadyhle využiju. Můžeme se tam klidně s tu sošku přiblížit, ať to nemáme daleko, můžeme mít tady u sebe i obranu. Jak říkám, tady to opravdu můžete zvládnout i delfínem, baryonyxem, basilosaurem, mantou, čímkoliv. To můžete v prvních levelech vlastně si ochočit a používat. Tak, zase ho necháme vyhladovět. Dal jsem to zbytečně moc, ale je to jedno. Toho mám haldy, takže proč ne. A zase anglerfišku zase tady dám regular kýble, což jsou ty modrý. A vlastně to je druhý způsob ochočování. Tak, to máme další způsob, že vlastně můžete využít i to, že můžete vlastně jít ochočovat čistě bez dyna, čistě si jít jenom pro anglerfišku, potom tam doporučuji takhle třeba použít sebou židličku, když tady vycancám, řekněme, nějakou tu staminu. Jak můžete vidět, stamina mi jde dolů a potom je problém ten, že když vám dojde stamina, už se nemůžete nějak slušně pohybovat, budete se tak plazit možná pod ně a na to se dá využít krásně ta židlička, tu si tady někde položíte, pak si stačí na tu židličku sednout a můžeme se podívat, jak mi krásně půjde stamina nahoru. Takhle si můžete staminu dobít, židličku si samozřejmě pick-upnout a vzít ji sebou a můžete vlastně pokračovat v ochočování, anebo si tady vlastně na ty žlice čekat, až vlastně ta anglerfiška vyhladoví a pak jí můžete vlastně dát kyblíky a můžete plavat na břeh. Takže to je několik variant vlastně, kde a jak si anglerfišku ochočit. Tak, máme naší další anglerfišku. Tak, my takhle zastavíme. Sednem a jak jsem říkal, můžeme na ní hned nasednout a vlastně jít hned farmit. Tak jo, to by jsme měli druhý tip. Zase jsou to místa, když tu mapu znáte, nebo znáte ty lokace, kde vlastně ty anglerfišky, kde je klid, kde si je v klidu takhle můžete ochočit, můžete si jich udlat několik. Pak je to strašně easy, anebo máte místa, kde musíte eliminovat ten prostor, pozabít žraloky a vyčistit si to tam. Ale jak říkám, anglerfiška je strašně easy si ochočit a teď si budeme ukázat, na co je dobrá. Tak, dostáváme se na místo, kde anglerfišku úplně luxusně využijem. Takže můžeme najít takovýhle jezírko, kde to je vlastně plný silica pearls. A tady ta anglerfiška je úplně skvělá. Mně se teda už rozbila skuba, jinou nemám.
ale na tu ukázku nám to bude úplně stačit. Ještě se můžeme podívat na její staty. Tak je to nějaká skoro 90, má 1300 healů, 570 staminy, 470 váhy, 250 damage, 100 rychlost. Tu anglerfišku můžete jít třeba spát do rychlosti, pak můžete prozkoumávat dno, můžete cestovat po té vodě, najít si pořádný místa a takovýhle, takže ta anglerfiška potom je dostatečně rychlá, všemu ujedete. Já teda, pokud můžu doporučit a už ty místa znám a chci čistě jenom farmit perly, tak co přidávám, tak přidávám damage a přidávám váhu. Váhu kvůli tomu, abych byl schopnej unést co nejvíc těch perel, nejlépe celých 300 staků a určitě váhu, určitě damage, protože čím větší damage, tak tím líp ta anglerfiška sbírá, takže je to strašně znát potom a pak už na to můžeme jít. Stačí jenom prostě jezdit pod ně a vlastně takhle sbírat ty perly. Tadyhle vlastně máte rychlej přesun, takže v krásě to funguje. Ale když potom sbírám, tak to dám na ten pomalejší, protože krásně vykoušu všechny ty perly, které se tady nachází. Teď teda nemám skubu, tak se musím hlídat i kyslík. Stačí se vynořit, nadechnout a říkám zase zpátky na dno a zase můžu krásně farmit. Jestli jste si všimli, tak tady máme i vidry. Je to trošku odbočíme, ale na co je třeba dobrá i ta anglerfiška, že já jsem schopný vlastně tadyhle si zabít rybu a můžu si vlastně okamžitě tady ochočit i toho vidrýska, jo, takže i na tohle z toho se vám může opravdu ta anglerfiška hodit, když byste si šli tamovat vidru, tak na to můžete taky využít, jo. A máme vidlíska hotovýho. Je to takový jakoby mokem, ale říkám, že na tohle to se dá použít. Tak, já doufám, že video se vám líbilo. Pokud ano, můžete dát odběr, můžete dát like. Samozřejmě, pokud mě chcete sledovat, dejte si zvoneček. To bude asi ode mě všechno. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau.